Nazdar rockeři, big beatáci, příznivci kytarových zesilovačů a těch elektronkových zvlášť. Začneme nový projekt. Nedávno mě kamarád požádal o pomoc při koupi jeho vysněnýho možná ne, ale zajímavého zesilovače, že bych chtěl investovat do nějakého dobrého kusu, co nestrácí hodnotu, což samozřejmě vždycky rád slyším. A je to taky hodně rozumný, protože hromada věcí, komodit, zvlášť v dnešní době, opravdu nestrácí na hodnotě, ať se to týká kytar, zesilovačů, nevím, aut, motorek, čehokoliv, že opravdu, když v obrazu vůbec uměleckých děl, takže když někdo dobře zainvestuje, tak vždycky je to výborná věc. No a tenhle ten typ zesilovače, nebo ten konkrétně tenhle ten model, je v podstatě obdobná záležitost. Je to zajímavý zesilovač, byl jsem poměrně rád, teda, že se proto rozhodl a že jsem mu s tím mohl nějakým způsobem pomoct. Vždycky říkám, když budete kupovat nějaký takový zesilovač nebo drahou věc, vůbec nemám problém před tím člověkem, který to prodává, ten zesilovač rozdělat. A tenhle ten moment se nám to hrozně moc vyplatilo. Já vám hnedka ukážu, proč, co tam bylo a takové ty věci. Protože 90% věcí je nějakým způsobem, nechci říct, že poškozených, ale vždycky se tam něco dělo. Kort u takových věcí, jako jsou zesilovače, kde je to opravdu hodně tepelně namáhaný, a když to někdo prodává, takovej vzácný poměrně kus nebo typ toho zesilovače, vždycky buďte ostražití. Stojí to hromadu peněz a ta chvílečka, než se jakoby do toho podíváte, než si to zhodnotíte a necháte si to jako projít hlavou přímo na místě, se vám vždycky vyplatí. A ještě teda nevím, jestli to uděláme jakoby seriál tady. A nebo to vezmeme na jeden zátah, to ještě uvidím, jak to bude vypadat. No, ale v každém případě vám ukážu, na co jsme přišli, do čeho jsme se podívali, v jakým ten zesilovač je stavu, co tam budeme upravovat. Vezmeme to asi úplně celý od začátku, proměříme to, ukážu vám vlastně, co se tam na to měří, co se tam počítá, koukneme na trafa, vyzkoušíme to, potom to samozřejmě otestujeme, nový elektronky, opravy, co je tam potřeba udělat, takže takový nějaký jakoby seriál, postupná oprava toho zesilovače. To bych vám chtěl teďka ukázat, co s tím všechno budeme dělat. Takže pojďme na to a nejedná se o žádný jiný zesilovač, než je právě tady tento. Kuk, poznali jste? Stříbrňák. Silver Jubilee 50 W. My ho teda máme v té komerčnější podobě, v tom černém Tolexu, ale to vůbec na ničem, to vůbec ničemu nevadí. Pořád je to ten samý zesilovač. Teď vám teda ukážu, na co jsme přišli a co tam byl za problém, nebo co tam je za problém, protože to jsme samozřejmě ještě neopravovali. Do toho se teprve pustíme. Takže jdeme na to. Možná, že si řekneme, ještě vlastně bych vám mohl říct, že si třeba ještě něco řekneme kolem toho schématu. Podíváme se na to, jak je to zapojený, jak je ten zesilovač vevnitřku udělaný. Trošku nějaký technický záležitosti vám řeknu kolem toho. No a uvidíte vlastně celý ten proces té opravy. Takže jo, tak toto máme zadní pohled. Takže vidíme, že kondenzátory jsou ještě původní LCR. Změříme je, ale pravděpodobně vyměním, i když budou dobrý, z preventivních důvodů, protože přece jenom je to z 80. let aparát a neriskoval bych to, dal bych nový. Tak, trafa vypadají původní, to bylo určitě Drake. To bylo někde
samolepka. Paráda. Silovač. Co se týče motherboardu, základní desky, tak to je originál. Tam nevidím teda jedinou úpravu nebo nějakou změnu oproti originálu, což je paráda. Předpoklad. Že to bude hrát dobře. Ale co vás trkne na první pohled, nebo co vlastně, když jsme k tomu přišli a rozdělali jsme to, tak bylo úplně evidentní, co je tady špatně, tak je přesně tady tato záležitost. Nevím, jestli to uvidíte. To zkusím víc na světlo dát. Podívejte se, co se v tom zesilovači stalo. Úplně šílený pájení. Když se koukneme. Zajímá toto. Teďka tady ty spoje, jo. Tady dopálená izolace. Došlo opravdu nějakému masivnímu prohoření, protože když se kouknete tady na ty tady na to spáleniště, tak je jasný, že se tady něco dělo. Ten nevypadá, že by byl vystřelený, takže to opravdu hořelo. Ta izolace tady ve vnitřku v tom zesilovači, tím vlastně, že je vzhůru nohama, tak to vlastně stoupalo všechno tady k tomu plechu. Pak se to někdo snažil opravit nějakým způsobem. Nahrazoval tady tam ty dráty. Vymění si tam elektronky, kondenzátory. Pravděpodobně budu měnit i ty patice, protože já už k tomu nemám důvěru. V momentě, jak tam došlo tady k takovému nějakému zahoření, ty pertinaxové patice, může se stát, že se tam, že se propálí piny mezi sebou, pak se tam utvoří normální karbon. Ono to nemusí třeba na první moment dělat nic a pak se tam zase zahřeje, nebo budete na to hrát díl a pak se to prorazí úplně. Takže já tam vyměním i ty patice. Je otázka. Samozřejmě už to nebude v originál stavu, ale dneska ty beltoňácký patice, to je tak dobrý, že já to tam dávám dokonce i radši než místo těch keramických. Je to šílený. Někdo se v tom fakt opravdu docela zhusta vrtal. No nic. Takže vidíte, tak jak jsem vám říkal na začátku, je opravdu vždycky dobrý ten zesilovač rozdělat, kouknout se, co se v něm dělo, a pak se můžete bavit s prodávajícím o ceně. My jsme to samozřejmě udělali taky, takže prodávající nám slevil. Nějakých 200 euro, což není nic moc, ale aspoň nějak část té opravy se z toho zaplatí. Takže ta rekonstrukce je nevyhnutelná. Jdeme na to.